Tak jo, je to tady. Nevím co si myslet, ale bude to mega. Fucking hell. It's getting real. Lights on me like Broadway, so divine like Dante. I was just a little peewee, never thought I'd take it such a long way. Do a verse and get 3 stacks, now I really got it. Ahoj všichni, doufám, že se máte naprosto skvěle, takže máme tady další vlog. A dneska je ten den, na který teda jsem nečekal roky, ale jen nakonec pár měsíců a jedu si vyzvednout Porsche GT3. A v tomhle vlogu vám teda auto ukážu a také řeknu, proč jsem si tohle auto vybral, jaký je zatím příběh, protože se to celkem všechno jako jedna velká náhoda spojilo dohromady. A proč jsem se rozhodl tenhle vlog natočit je ten, že chci lidem rozbíjet přesvědčení, co je možné. Že tohle auto není úplně běžné si kupovat, hlavně v mém věku. A já chci lidem ukazovat, že můžou dosahovat svých cílů a to auto symbolizuje váš cíl, ať už je to cokoliv. Možná chcete na 6 měsíců procestovat Asii, nebo se chcete přestěhovat do Švédska, nebo chcete pracovat několik měsíců v Americe, nebo máte nějaký materiální cíl, nebo chcete se konečně naučit španělsky a vycestovat do Mexika. Ať už je ten váš cíl jakýkoliv, tak chci, abyste věděli, že cokoliv je možné. A jenom tenhle vlog vlastně chci, aby symbolizoval to, že naše cíle jsou možné, pokud si za nima každý den jdeme. Takže v tomhle vlogu vám první řeknu nějaké backstory, protože si myslím, že je hezké, jak tohle všechno se spojilo dohromady jako pucle a pak natočíme samozřejmě předání auta a první pocity. Že v téhle GT3 jsem ještě nikdy neseděl, nikdy ji neřídil, takže u mě to bude také poprvé. A důvod, proč jsem se rozhodl tohle auto koupit, je ten, že v květnu jedu na road trip, který se nazývá Modball, který začíná v Londýně v Anglii, pokračuje skrz Paříž, Lucembursko, pak Itálie a končí v Monaku, kde právě se budeme dívat i na Formule 1, tak na to se mega těším. A věděl jsem, že chci ještě nějakou větší perdu než můj Mercedes. A chvilku jsem zvažoval Ferrari 488 GTB, ale úplně jsem to necítil, že kdybych chtěl Ferrari, tak by bylo v červené barvě a úplně jsem nechtěl červené auto, tak jsem se začal dívat po jiných autech. A jelikož mám nařízení kouče, Peťu ze Special Driveu, takže takhle zdravím Peťu, tak jsem se ho právě ptal, jaké auto by mi doporučil. Mně se líbilo 911 Porsche Turbo S, ale říkal mi, že je to auto fakt těžké nařízení, protože má spoustu koní a doporučil mi GT3. A když jsem se začal víc zajímat o GT3, tak jsem si ji naprosto zamiloval, ať už ten za mě elegantní vzhled, také, že to prostě fakt sportovní auto. Tak jsem se rozhodl, že na ten květen si pořídím Porsche 911 GT3, myslím, že je to typ 992. A jelikož se už blížíme k místu, kde budu auto přebírat, tak vám příběh o tom, jak jsem si za 24 hodin objednal Porsche GT3, na které jsem čekal jen pár měsíců, řeknu za chviličku. Takže vidíme se, zatím se mějte krásně a užijte si vlog. Let's fucking go! I'm a soar high like Peter Pan. In real life, be living out my dreams. If I'm waking up, it's in a foreign land. Whole wrist covered up in ice. Takže klidně ještě juknem na custom tenisky. Zdravím Alexe z Unclove, který mi udělal Travis Scott custom The 1%. Takže logo The 1% a barvy The 1%. Tady mi taky hodil The 1%, takže mega super práce, doporučuji Alexe z Unclove. Díky moc za tenisky a věřím, že za chvilku ho bude nosit i celý tým The 1%. Let's go. To je mazec. Let's go.
fucking go. Gave me the finger, they reaching out for me to give a hand. In a different city and my pills came, cause this tour don't happen, I feel pain. And the girl with me say she down for life, but she don't even know what's my real name. Just try to get what she came for, and ain't nothing I got safe though. Tak jak se říká, že lidé nakupují skrz emoce a pak to zdůvodní logicky, tak se jdem schválně podívat, jak má velký kufr, protože to bylo jedno z mých zdůvodnění. Musíme si ho koupit, že má velký kufr. Tak se jdem podívat. No, jak nic. Rodinné auto. Rodinné auto. Možná tohle už ne? No, krása, na kufr. Tak jo, jdem to vzít do Zlína. I'm in a whip, so I gotta zoom. They tryna talk, they not in a room. I've been so real, back to the tomb. They in the way, they gotta move. Strašně ti to přeju, hrozně si to užiješ. Budeš úplně jako, já jsem už něco zažil a tohle je furt. Budeš úplně vystřelený z boss. No. Těším se. Takže velké díky tady jde Peťovi ze Special Driveu a určitě se podívejte na jeho Instagram, teďka i bude šlapat víc do YouTube. A jelikož jsme potřebovali najet co nejdříve 2000 km, aby se ten motor, Peťa vám o tom za chvilku řekne, jaký byl ten důvod, aby se ten motor zajel. A jelikož jsem měl spoustu ještě projektů, které jsem potřeboval dokončit a zítra jedeme do Chorvatska s týmem, tak bych ho vlastně nestihl zajet a Peťa se mě nabídl, že ho takhle zajede, takže obrovské díky, Peťo, vážím si takového přístupu a jde fakt vidět, nejenom, že rozumíš autům, ale že fakt si profesionál. Takže obrovská díky. Děkuju, Vašku. A ono to poděkování patří hlavně Vaškovi, protože on to umožnil. Já jsem si zprvu myslel, jestli vlastně dáš tu váhu tomu zajetí, protože to je závodní motor. A s Andym jsme si říkali, jestli jako jo, anebo ne. A pak jsi mi zavolal a já jsem byl strašně šťastný, že jsem pochopil, že opravdu rozumíš tomu, že to potřebuje tu extra péči, tenhle motor, že to není běžný motor a musí tam proběhnout ten záběh. A když mi řekl, ať to udělám, tak najednou jsem samozřejmě byl strašně šťastný jak malý kluk, ale zároveň jsem si říkal, tyhle, to je obrovská zodpovědnost. Auto za velký peníze, úplně nový, navazující další věci, Chorvatsko, o kterým jsem věděl, takže kdyby se cokoliv během toho zajetí stalo, že trefím srnku, zajíce, tak bych ti vlastně způsobil obrovský problém. Takže já jsem věděl, že musím tahat do určitých otáček postupně, ale zároveň, když jedu rychle, nesmím mít nějakoukoliv kolizi se zvířetem, s autem, cokoliv. A všechno to nakonec klaplo. Bylo to nejvíc. Bylo to jako dřina. Jeden večer já jsem k tobě vyrážel ve 4 ráno a končil jsem o půlnoci, ten první den, o víkendu jsem tolik nenajel. A včera jsem začínal v 10 večer a skončil jsem asi ve 4 ráno. A jezdil jsem kolem Prahy furt na okruhu. To bylo nejvíc. To auto je úplně jak blázen na svobodě. Všechno se přepne, to auto je nejvíc. Mám obrovskou radost a jaké máš toho teda pocity, že takže pro všechny, když je to nové auto jako tohle, mělo najete vlastně pár kilometrů, protože jsem si ho nakonfiguroval z výroby, takže jsem musel zajet motor, ale ty jsi říkal, že i brzdy. Přesně tak, přesně tak. Těch věcí, které si na tom musí sednout, je vícero. To první je samozřejmě motor, druhý jsou brzdy, protože ten nový kotouč a nový destičky si k sobě musí sednout. Za další, to auto má rodokmen v motorsportu, to znamená, veškeré to uložení je takzvaně natvrdo, když to řeknu jednoduše, je to na unibalech a i ty unibaly si potřebují trošičku sednout. Zároveň člověk potřebuje, aby i ty gumy z nich, ten z výroby, ten sliz trošku opadnul, aby celkově prostě si to auto jako zaběhlo, prošlo těma teplotníma cyklama, že jedeš v klidu, pak na něj trošku tlačíš, všechno si prostě na to musí sednout, ale není to jenom o tom motoru, všechno. Skvěle, takže co na něj říkáš? Vybral jsem dobře. Neuvěřitelně. Udělal jsi mi obrovskou radost, že jsi nenechal strhnout nějakýma divokýma barvama a zůstal si u takový tý, já tomu říkám, vznešená nadčasová elegance. Šedivá, černý kola, trošku nenápadný, jenom červený akcenty toho prošití.
mně to prostě hezky patří k tobě, že jsi takový jako velmi, velmi inteligentní, velmi přemýšlivý, takže kdyby ty si skoupil bledě modrý auto, tak by mi to k tobě nesedělo, protože to není ten tvůj styl. Ty všechny ty věci máš neuvěřitelně promyšlený. A proto, když třeba někdo by řekl, proč tam nemá ten alkantarový volant, a ty víš, proč tam chceš ten kožený, ty víš, proč nechceš skořepiny, ty víš, proč tam nechceš klec. To znamená, mně vlastně všechno to naprosto sedí. I to, že jsi nechal poradit, že tam dáš skvělý světla, to, že jsi nechal poradit s tím, že se tam dá PPFko. To jsou takový jako možná na první pohled jako blbosti, ale strašně ti to zkomplikuje život. Když to auto svítí s proměnutím na hovno, tak fakt jako nemůžeš jezdit s tím pořádně. A tady máš fantastický světla a zároveň máš tu ochranu PPFka, která když mě odletou kamínky, tak se prostě nejsi z toho smutný, ale víš, že to PPFko ti vod. Takže za mě, když to řeknu jednoduše, nechal jsi poradit a udělal si naprosto správný kroky. Já jsem z toho auta nadšenej a je to vlastně pro tebe, pro mě si myslím, že pro tebe to jsou, je to takové jako připomínka dvou věcí. Známka tvýho úspěchu a motivace, abys jednoho dne to auto řídil, jak to auto potřebuje. S tím dokážu rád pomoct, ale měj velký respekt před tím autem, protože včera, když jsem ho zajížděl, tak jsem ho už pak tlačil a je opravdu, pro normální člověka já si myslím, že by se na tohle měly rozdávat zbrojní průkazy a některým lidem to nepatří do ruky. Takovýhle auto, je to až příliš nebezpečný. V hloupých rukou je to zbraň, která může způsobit hrozně škody a myslím si, že by člověk do toho měl řidičský i myšlenkově dospět. To znamená, to je ten druhý bod, že vlastně pracuji na sobě tak, až jednoho dne budeme moct říct, už opravdu to auto využíváš, tak věř, že to už budeš jako par excellence řidič. Přesně tak a proto už několik měsíců právě s Peťou spolupracuju, takže zhruba 2krát do měsíce máme 3hodinový coaching. Jezdili jsme s mým Mercedesem, teďka postupně začneme tady v GT3. Takže Peťu nesmírně doporučuji, nejenom, že jsem nikdy neviděl někoho, kdo má tolik zkušeností, ale za mě ta lidská stránka. Že já věřím, že je strašně důležité, ať už v biznise, vlastně takzvaně overdeliver. Dá mnohem víc, než ten klient očekává. A to na každém coachingu se děje, ať už je to nějaká ráda navíc, která člověku může ušetřit spoustu chyb, no, spoustu starostí, nebo právě i to, že nastane situace, kdy já nestihnu zajet to auto, chci to udělat správně a Peťa se nabídne, zajedu ti to. A jak říkáš, spousta lidí řekne, teď to je přece dárek tohle zajíždět. Ale už si neuvědomí tu zodpovědnost, kterou ty jsi byl ochotný na sebe vzít. Takže obrovské díky, Peťo, ještě jednou a těším se, kam to společně dotáhneme. A fandím ti, ať Special Driving pokračuje a zase Peťu kouču poté na tu biznisovou stránku, jak jeho akademii a jeho tým posouvat dál a dál. Takže je to za nás takový win-win spolupráce. Už ještě přidat jednu věc. Jasně. Lidi samozřejmě si všimli, že spolupracujeme a strašně se na tebe ptají. A já vždycky říkám, hele, vůbec nekoukejte na jeho věk, to vůbec vám o tom nic neřekne. Vašek to má strašně odpřemýšlený, strašlivě. A říkám, ty máš hlavu jako 50letý zkušený podnikatel, neuvěřitelný. Za druhý, brutálně robustní systém. Jakože, když jsem nahlídnul do tvýho systému práce, tak jsem se sám styděl, že tady ten systém nemám a říkám si, proč to sakra nedělám. A zároveň Vašek má takovou hezkou lidskou stránku, kdy on když něco třeba jako nemám, tak vždycky jako zasměje ti s jeho Vaškovým úsměva. Klídečku, šéfe, dobrý. Že tam je i ten lidský rozměr, že to jenom není jaký ten rozhovor na úrovni, ale že tam máš tu lidskou úroveň, vždycky se dokážeme zasmát a to mě strašně baví. A pro mě 2krát za měsíc znamená jet 300 km a 300 zpátky, takže 1200 km a vždycky mi to za to stojí tady ve Zlíně bejt. A abych tě mohl vidět, abych viděl tvůj rozvoj a zároveň i já dostal coaching a zase se něco naučila a dostanu extra motivaci. Děkuju. Taky děkuju, Peťas. Super. Let's go. Look at me go, look at me flex, this not a plane, more like a jet. I heard the song, we impressed, then she heard me, now she undressed. To make it all worse, I got a check. You want a verse, double the check. I wanted this, then I got this, I want that, I'ma get that. This how I look when you threaten and kill it. I gave a warning, they didn't listen. I'm at a ceiling, that's independent. Takže už jsme v interiéru a vím, že spousta lidí se divilo, že jsem si do takového auta nedal ty skořepinové sedačky, že tady není klec, aby mohly tady být ty sportovní pásy.
A to je právě pro lidi, co to auto chtějí využívat třeba na ty okruhy a tak podobně, ale já jsem měl zatím úplně jiný účel. Jak víte už, tak to hlavně GT3 jsem si koupil kvůli road tripům, ať už teďka co jdu do Londýna na modball, nebo v budoucnu další, nebo když s kámošema, jak teďka jdem do Chorvatska s týmem, nebo s přítelkyní, tak chci prostě na road trip, nechci tady mít nepohodlné sedačky. I právě Peťa říkal, že jsou mega pohodlné a to v nich najel 2000 km za pár dní, plus díky tomu se tady vytvoří prostor na nějaké další kufry, jak jste mohli vidět, kufr není zas tak malý, ale není úplně velký, třeba na 10denní road trip, takže tak jsem si to já nakonfiguroval a jak kdyby tady je ta lekce, ať každý z vás si to dělá, jak vy chcete. Že spousta lidí jen slepě poslouchá druhé, slyší, měl by si tam dát skořepiny, každá GT3 má mít tyhle sportovní sedačky. Ale já bych si pak neužíval ty road tripy, protože by mě po 3 hodinách třeba už bolely záda nebo něco z toho, takže jsem si tady chtěl dát ty nejpohodlnější sedačky. Takže dělejte si věci, jak vy chcete, jaké vy máte cíle, ať je to co nejvíc vlastně přizpůsobené na vaše potřeby. A ještě jsem právě v tomhle vlogu rychle chtěl zmínit, jak se to stalo, protože tenhle příběh bych mohl popsat tak, jak jsem si objednal GT3 za 24 hodin. Není to něco, co jsem měl doma v pokojičku na plakátech, není to něco, co jsem šel do Porsche si vyzkoušet a zkoušel různé typy. Já jsem nikdy v Porsche ještě předtím neseděl, jako je třeba tady ta GT3. Takže jak se to stalo, tak právě Peťovi ze Special Driveu říkám, že pojedu v květnu na road trip, že bych chtěl nějaké ještě trošku lepší auto než ten Mercedes, co teďka mám. A začal jsem zvažovat Porsche. A první jsem chtěl Turbo S, že se mně mega líbilo na fotkách. A on říká, že je to fakt jako těžko říditelné, má to strašně moc koní, je to obrovsky rychlé. A doporučil mi GT3. Já jsem ze začátku se nemohl trošku stotožnit s tím obrovským křídlem, tak jsem chtěl GT3 Touring, což má, myslím si, stejný motor, jenom to nemá to velké křídlo. A tak jsem začal potom ani ne pokukovat, vlastně jenom jsem to tak nechal si tu myšlenku, že možná blízko května si objednám nějakou ojetou GT3. Že spousta lidí mi říkalo, pokud chceš novou GT3, tak je čekačka rok, 2, někdy i dokonce víc. Takže jsem si říkal, že určitě si koupím nějakou ojetou. A Peťa mi už začal posílat nějaké z Mobil.de, vlastně z Německa, které by mě dokázal zařídit, že mi to někdo pak doveze. Takže jsem se díval na ty odkazy, dával mi to smysl, ale jak jsem říkal, bude to něco až v dubnu, v květnu. Ale i tak jsem si vzal kontakt na člověka, který by mě vlastně to auto, když tak z toho Německa dovezl, byl to Adam z Auta Super, a tak jsem mu zavolal. A jenom jsem se chtěl zeptat, jaké jsou podmínky dovezení, jak dlouho to trvá a tak podobně. A tohle bylo ke konci roku minulého 2023. A když jsem mu zavolal, tak ten Adam říká, pane Tomanec, co je strašně zajímavé, a tohle se ještě nestalo, máte obrovské štěstí. Zrovna mi volal člověk z Porsche Nizozemsko, že se jim uvolnila jedna kapacita na GT3. Auto, na které většina lidí by čekala rok, 2, ale jim se uvolnila kapacita, ale musel bych se rozhodnout do 24 hodin. Že pak vlastně Porsche Nizozemsko už ty kanceláře se zavřou, vlastně protože jsou Vánoce a tak podobně, nový rok, takže bych se musel rozhodnout do následujícího dne. A teďka já jsem byl v Praze, měl jsem tam nějaké coachingy, podcasty a teďka se mě honí hlavou, tyjo, mám to vzít. Jako, že já nevěřím na náhody, já věřím, že si ty náhody vytváříme, že to tak mělo být a proto jsem už podvědomě věděl, že do toho půjdu. Ale bylo to celkem velké rozhodnutí, vlastně nikdy jsem neudělal tak velký nákup naraz. Ale věděl jsem, že tohle není jenom tak, že jsem si to nějakým způsobem přitáhl, nějakým způsobem jsem si tuhle příležitost vytvořil a proto jsem řekl, tak jo, jdu do toho a zítra přijedu do Auta Super někdy nad ránem a auto si nakonfiguruju, zaplatím zálohu a tak podobně. A co se stalo ten den, aby to bylo ještě zajímavější, tak jsem měl podcast a po tom podcastu, jakož se povedl, tak jsme šli vlastně do baru na doutník. To byl asi můj druhý doutník v životě, je to jenom něco, co ve speciální okamžiky bych si dal doutník právě. A takže jsem samozřejmě načuchl, byli jsme v baru doutníkovém, strašně jsem načuchl. A pak už jsme šli před půlnocí domů, abych následující den byl ready.
Ale vlastně ten člověk Honzík, který se mnou podcast dělal, tak mu někdo vykradl auto. Takže se volají policajti, řešilo se to, musel jsem tam zůstat a tak podobně, takže jsem šel do postele až ve 3 ráno. Takže jsem spal jenom pár hodin. A co jsem zjistil, že jsem si zapomněl do Prahy vzít věci na převlečení. Takže další den jedu do auta super, smrděl jsem, jak kdybych měl nějaký týdenní mejdan a jdu jim tam říct, že si chci objednat auto za několik milionů. Nevím, co si v ten moment vlastně lidé v auta super říkali, když já si tam konfiguruju GT3, že jsem musel neskutečně smrdět, nejspíš jsem ani nevypadal vyspale, ale v ten moment jsem udělal asi 100 rozhodnutí během obrovsky krátkého času. Jaké tam chcete sedačky, jaké chcete kola, jakou barvu. A všechny tyhle rozhodnutí, je tady stovky věcí, co si vlastně člověk může nakonfigurovat. Já sám jsem si nikdy auto nekonfiguroval, takže to byl nový zážitek a děkuju určitě lidem v auta super, že mi nesmírně pomohli. A celou dobu jsem věděl, že chci nějakou barvu, která bude taková elegantní, že jsem nechtěl nic svítivého, žlutá, modrá. Prostě něco, co tak, s čím já jsem stotožnění, co já cítím, že je nějak v souladu s tím, kým jsem. A celou dobu jsem myslel, že to bude černá, takže už mám vybranou černou barvu, dokonfigurujeme všechno, můžete si objednat Porsche tašky, můžete si dát svítící logo, když otevřete dveře, různé věci. A vlastně ještě jsem si řekl, že měli na saloně taky nějaké Porsche, že se půjdu podívat, jak vypadají ty sedačky, ty skořepinové, jestli jsou pohodlné. Takže jsem šel, vyzkoušel jsem si to a byl jsem rozhodnutý, že chci ty pohodlnější. Vlastně ty, co nejsou tak sportovní. A jak odcházím udělat poslední rozhodnutí a vlastně finálně tuhle objednávku odeslat, tak tam zahlídnu Porsche, myslím, že to bylo nějaké GTS, možná Turbo S. A nebylo v černé barvě, ale v té šedé, kterou vlastně teďka mám vybranou. Tak jdu, odcházím, kouknu se, pokračuju, ale teď mi to šrotuje, takže se znova zastavím, podívám se na to auto. A teď minutu přemýšlím a říkám, to je ta barva. Takže vlastně poslední také finální rozhodnutí bylo tam střelit tady tu šedou, z které jsem neskutečně nadšený. Strašně hezké, netahá to lidem oči, ale je to takové elegantní, také drsné trošku, takže mám obrovskou radost, takže ten den se zaplatila nějaká záloha za to auto, objednávka se poslala a myslím si, že hodinu před zavíračkou v Porsche Nizozemsko se vlastně tohle spečetilo a já jsem si oficiálně objednal Porsche GT3. Šlo myslím, že do výroby někdy v lednu, v únoru a v březnu jsem si ho vyzvedával, takže nemůžu říct, že jsem tohle auto měl na plakátech, nemůžu říct, že jsem na něj čekal roky, ale já opravdu věřím, když se začneme cítit, že už ty věci máme, děláme nějaké rozhodnutí a k tomu, aby se ten cíl stal realitou, tak si ty příležitosti nějakým způsobem i přitáhneme. A já právě nechci dávat to auto nebo dům, nebo i ve vztahu spousta lidí to dělá. V angličtině se tomu říká put it on pedestal. Jakože tomu dáváme až obrovskou důležitost, jako to je nejdůležitější vztah, my se nikdy nesmíme rozejít, nebo snad jednoho dne budu mít tohle auto. A my vlastně vnitřně sami sobě říkáme, že to nedokážeme. Jo, že je to něco až moc dobrého, že to není pro nás. A vždycky to ukazuju na jednoduchém příkladě. Když si vezmeme právě ty auta. Pokud někdo řídí nějaké staré auto, a třeba někdo k němu přijede v nějakém sportovním autě a tady tenhle člověk má rád auto, tak si řekne, wow, to vypadá krásně auto, kolik stálo, to bych taky jednoho dne chtěl mít. Ale pokud ten člověk už řídí sportovní auto a přijede vedle něho člověk, co také má sportovní auto, tak už to není tady ta energie, wow, jak jsi to dokázal, tyjo, to bych taky jednoho dne chtěl, ale už je to spíš ta energie, tyjo, hezké auto. Jo, už to je víc taková energie, že ten člověk ví, že si to může také dovolit, nebo že kdyby chtěl, tak si to v budoucnu také může to auto koupit. Ale tohle se dá aplikovat na vztahy, i na biznis, na cokoliv jiného, není to jenom samozřejmě na ty auta. A proto já nechci dávat tohle auto jako pedestal, wow, to je úžasné auto, proto jsem neměl problém to půjčit Peťovi. Důvěřuju mu, ale je to velká zodpovědnost. Nevím, jestli to můžu říct na kameru, to je takový vtipný příběh. Protože jsem vlastně neměl moc času a potřeboval jsem se ještě vyspat, protože jsme měli vlastně seminář, který jsem dělal
americké časové zóně, tak jsme skončili asi v 5 ráno. A Peťa přijel nějak v 7 ráno, takže jsem neměl čas mu otevřít a nechtěl jsem, aby mě budil. Tak jsem mu klíčky od toho Porsche nechal venku na gumě. Jo, takže auto za několik milionů a klíčky měl na gumě. Takže za mě ano, chci, aby ta energie byla vděčnost. Jsem vděčný, že si tohle auto můžu dovolit. Jsem vděčný za svůj tým, jsem vděčný za lidi, co na tomhle autě pracovali. Jsem vděčný za Peťu, co mi s výběrem pomohli, se zajetím. Jsem za to vděčný. Ale není to taková ta energie, jako tam je škrábanec, kamínek, ježíš, snad se tomu nic nestane, tohle nemůžu nikomu půjčit. Že tohle je ta energie, jako že se o to moc až bojím. Až to, že to v té angličtině putting it on pedestal. Takže za mě, ať už máte nějaké cíle nebo nějaké věci, kterých si vážíte, buďte za ně vděční. Nechcete být takový ten člověk, co si ničeho neváží. Ale zároveň nechcete být ten člověk, co tomu dává až moc velkou důležitost. Takže jak bych chtěl tenhle vlog zakončit je to, že ať už jsou vaše cíle jakékoliv, tak věřím, že každý z vás může dokázat, pokud bude dělat rozhodnutí každý den k tomu, bude si užívat tu cestu, bude i investovat do sebe čas, peníze, energii a tak podobně. A všechno, co tady dělám s tím YouTubeovým kanálem, s mojí osobní značkou nebo i komunitou The 1% je to, že chci lidem rozbíjet, hlavně tady v Česku, přesvědčení, co jde a nejde. A je jedno, jaké máte cíle, ale pokud se díváte na tohle video, tak vím, že nějaké máte. A pokud já jsem ještě pár let zpátky rozvážel jídlo na kole, můj rozpočet byl 180 korun denně na jídlo. A teďka můžu sedět v GT3, kterou jsem si sám nakonfiguroval, tak vím, že ať už je váš cíl jakýkoliv, tak to zvládnete. Věřím ve vás, fandím vám a plánuju spoustu dalších věcí, které vám pomůžou na vaší cestě na tomhle YouTubeovém kanále. Takže určitě dejte odběr, pokud máte jakékoliv otázky na tohle video, na auto, na cokoliv jiného, tak určitě napište do komentáře a jako vždycky pamatujte žít naplno.